Takže čus lidi, vítám vás u čtvrtého dílu ze serveru Oldcraft. Možná se zase ptáte, proč jsme zase v dolech. Jsme v dolech, protože tento díl bude napůl zaměřený zase na kopání a potom se podíváme k preclíkovi. A možná zase, prosím, dívejte se na ty videa. Vím, že vás to asi nebude bavit, že v pořad kopu. Jsou dva díly, no, bude jeden díl, bo půl a půl, ježi kopu. Je to tím, že Cheesy tady není a nemám co dělat, prostě čekám na něho, na to všechno rozplánované. Ještě mi nestěl všechno říct, co kde bude, co jak bude. Takže asi tak. Takže já bych začal asi novou chodbu. A pak se podíváme k tomu preclíkovi teda. Tak. A chtěl bych vám poděkovat, že sledujete tady tuhle tu sérii. A ještě sérii ze serveru Neurocraft a našli jsme diamanty. Tyjo, dia, dobrý. Se nám daří. Tak, daří se nám. Takže si to trochu osvětlíme, protože asi nic nevidíte. Tak. Ježiši. Necháme chvíli, bude to trošku kratší video, jako fakt se vám omlouvám za to, že to není moc dlouhé. Protože nemám co dělat, Cheesy tady není, prostě fakt nevím. Takže. Asi tak. Ještě kousek, ještě dáme do, nevím, chvilku, budeme ještě kopat, ať. Budeme kopat, dokud se nám třeba nezničí krumpáč, jako. Ať to. To zase, ať furt celý den nekopeme. Takže jinak bych vám chtěl poděkovat za to, jak jsem se zmínil ve videu jak jsem se zmínil a podpořil svého kamaráda Komoda.cz, že tam přibyly jeden nebo dva odběry, takže fakt bych vám chtěl poděkovat a teďka už se nestydím říct, že mám dobré fanoušky a tak no. Volal jsem s ním přes Skype a děkuji vám. Takže asi tak. Redstone. Tak. Takže došel nám krumpáč. Jo, tady. Tady diamanty. Takže půjdeme home. A děláme si krumpáček. A nevím, tady to třeba můžeme dát. Tak.
místa. Tak, jo, ok. Jo, takže, takže tady má asi nějaký posezení. Tady má taky asi nějaký výhled. No, tady už má ten baráček. Jo, ještě strop chybí. Takže asi tak, teďka co to tady dělá farmičky asi. Farma. Jo, farma. Takže jo, má to tady pěkný, líbí se mi to. Jako a i dobrý balance vybral všechno. Tak je to fakt. A i na té farmě jde vidět, že si na tom dal trošku záležet. Tak. Jako fakt pěkný. Dík za hlídku. Takže půjdeme domů. A když tak můžeme trošku ještě osvětlit ten. Můžeme si trošku osvětlit. Tak, dobrý. Jinak se podívám, máme asi dost semínek. Jo, tady. Takže můžeme rozmnožit slepajdy. Tady ještě nejsou, no tak pojďte. Tu už nejsi, tak, tak. Ještě nějaká. Jedna chybí, sorry. Tady ta? Víš, sorry, slepka. Ne, dobře se, dobrý. Takže rozmnoží. Takže vyspíme se. Tak. Jinak to za chvilku to asi ukončím. Tady budeme běhat. Ne, kecám. Takže ještě bychom mohli teda udělat ten strop, co jsem vám slíbil. Ten strop a tu zem. Takže, já tu zem bych nechal prostě s tou stone, mi si to líbí. To je k těm dvou, ale tady ten, nevím z čeho to mám dát, ze stone asi. Jo, ze stone to ne. Ježiš, no, tak to jsem říkal, povedlo. Nevadí, co stane. No, takže, zase bych to rozbil, nechápete mě lidi. Prostě tupec kreš. Ne, já jsem frajer. Tam to radši nechám. Se mi to tu všude rozteklo. Takže. To potom tam spravím to. Teďka se s tím nebudu šmatlat. Aha, já to kopu celé, to nejde vidět, no nevadí. Ono to nešlo vidět.
Tak, dobrý. Jinak Cheesy asi moc ještě nekopal. Ukážte. No, nekopal. Takže asi odložím věci. Tak. Já už bych to asi pro tento díl ukončil, vím, je to krátké. A fakt se omlouvám, nevím, co tady mám dělat, Cheesy prostě tady není. Někam musel jít, takže to bude asi takové jednodušší. Na příští díl už buď tady bude Cheesy, nebo něco vymyslím, že počkám nějak, že tady, ať tady bude nějak víc lidí a můžem se k ním kouknout, takové cestování můžem udělat. Asi tak. Takže já se s vámi loučím a čus u dalšího videa.